Dobrý den, milé kolegyně a kolegové. Ráda bych vás přivítala na dnešním webináři Národního pedagogického institutu České republiky, který zároveň navazuje na spolupráci projektu SIPO a organizace Začni učit. Webinář je určen zejména začínajícím učitelům, ale věřím tomu, že i učitelé, kteří mají delší pedagogickou praxi, si přijdou na své, anebo minimálně se něco nového z dnešního webináře dozvědí a odnesou. Tématem webináře je totiž hledání odpovědi na otázku, jakým učitelem nebo učitelkou chci být, což samozřejmě je otázka primárně začínajícího učitele, ale možná i právě učitele, který už nějakou dobu učí a chce nějakou změnu. Zároveň bych v tuhle chvíli ráda představila dvě naše lektorky, jimiž je paní magistra Radka Pecháčková, dobrý den, dobrý večer, a magistra paní Hana Kuzníková, takže také dobrý večer, dobrý den. A poprosím vás také o krátké představení vás a vaší práce. Dobrý den, děkuji za slovo. My jsme z organizace Začni učit. Věnujeme se tam společně provázení lidí od prvních krůčků k učitelství až za katedru, takže vlastně od toho, kdy se lidé rozhodnou, že by chtěli učit, až po jejich první krůčky právě v tom učitelství. Já se jmenuji Hana Kuzníková a v Začni učit vytvářím a vedu učitelské programy. A mám ještě malinkatý úvazek ve škole a učím informatiku, angličtinu a dramaťák. Dobrý den, já jsem Radka Plecháčková a v Začni učit mám na starost tvorbu obsahu pro začínající učitele a zároveň jsem i v projektu pomáhající podporu pro ukrajinské učitelky. A zároveň jsem vystudovaná učitelka na prvním stupni a teď jsem na mateřské. Tak. Moc vás tady vítáme. My jsme se s Hankou rozhodli přinést na webinář téma učitelské vize. To, jakým učitelem nebo učitelkou vlastně chci být. V průběhu webináře si pojmenujeme naše nechtěné a chtěné učitelské já, což by nám mělo pomoct uvědomit si naše úspěchy a najít to, co se nám ve výuce daří, v čem je nám dobře, a zmapovat si, v čem jsme se třeba posunuli. Také bychom chtěli, abyste odcházeli z webináře s pocitem, vím jak na to, užiju si to, bude mě to bavit. Poprosím vás, abyste si připravili svůj reflektivní deník, pokud máte, pokud ne, tak prosím papír a nějakou tušku nebo pero na psaní. Děkuju. Tak jo, a já, než si to nachystáte, tak začneme ukázkou z filmu. Možná, že ho někteří znáte, je to film Fuck you, pane učiteli. A já bych ještě chtěla poděkovat Danu Pražákovi za inspiraci tady při použití tohohle filmu. Někde jsem to viděla na nějakém jeho webináři. Takže já tady si připravím sdílení obrazovky a můžeme se na to pustit. Dobré ráno, jmenuji se Šnábel Štetová. Ošklivý káče. To má být pes. Posaďte se, prosím. Dobře. Stalo se opravdu plno věcí. Ale bylo by od vás hezké. Ale kolik ti vůbec je? 12 nebo víc? Co takhle mi vykat? Nezdá se ti to lepší? Co takhle vyhulit mi ho? Taky dobrý den. No. Tak dobře. Mnozí z vás si jistě kladou otázku, proč to paní Leinbachová udělala. Ne. A o tom si dnes popovídáme. Mám k tomu text od Herberta Freudenbergera. Zeynep, vrať mi můj lak na nechty a dělej. Hele, nezvi na mě. No tady žve, sklapně zobák a nabal mi ten lak. Jo, fuck you, fuck you, fuck you. Ver. Ta má vychování, co? Za to ty. Za každé slovo na F teď dá každý 1 euro do téhle žabičky. Čím už jsme začínali strany. Tak rozlejte ty texty a potom si povíme něco o tom, jaký je syndrom vyhoření prd. Jakže se to jmenuješ? Mohla bys nám to napsat? Oh,
Jasně, rozumím, jste vynalezavý. To se povedlo. Krejte se, bacha! Tohle plně stačí a zároveň doufám, že tady tohle přesně, nebo žádná ta část přesně se nikomu z vás nikdy nestala. Přesto bych vás teďka chtěla poprosit o to, abyste do chatu napsali, komu se někdy z vás stala nějaká takováhle situace podobná. Že jste stáli ve třídě, dělo se něco, co jste nechtěli, aby se dělo, ale ono se to dělo a vlastně nedokázali jste v té situaci s tím nic dělat. Je to situace, nebo tady situace podobná tomu filmu, ty já ze svých začátků docela dost znám, kdy jsem stála právě v té třídě, něco se dělo, něco, co ve čem mi nebylo dobře, co jsem nechtěla a přesto se to dělo a vlastně já jsem nevěděla, co s tím mám dělat. Tak tady už vidím první, ano, sdílení, děkuju moc. Naštěstí nic takto extrémního. To jsem moc ráda. Tak, tady už čtu i o tom, že někdo utekl ze třídy, že učili jste první rok ve školce. Jasně. Díky moc, že to říkáte, ono hodně to nahrává tomu, co chci říct teďka dál, že když se jako začínající učitelé setkáváme, my se setkáváme se spoustou situací, které jsou pro nás nové, které vlastně nevíme, jak řešit a díky tomu se potom dostáváme do úzkých. A když jsme v úzkých, tak máme tendenci sklouzávat k řešením, která známe třeba ze svého dětství, když my jsme seděli v lavici, když jsme byli sami žáky. Takže se nám děje, že reagujeme na ty situace třeba křikem, planýma výhruškama, nebo třeba k trestání známkou nebo prací navíc. Používáme ironii, sarkazmus, tím si odžíváme nějaké emoce. Ta otázka je ale, jestli vlastně je nám v tom komfortně, jestli je to komfortní pro ty děti a jestli takovými učiteli chceme být. Nebo jestli je to nějak jinak. V momentě, kdy nám samotným v tom komfortně není, tak to je ten moment, kdy je důležité vědět, důležité si popsat sama pro sebe, jakou učitelkou teda chci být. Co chci, aby se v té třídě dělo? Jak chci, aby se tam děti cítily? Je to takový odrazový můstek pro to, abych mohla začít vlastně tady v těch situacích reagovat jinak, abych to mohla začít měnit a abych mohla docílila toho většího komfortu jak pro sebe, tak i pro děti, které učím. Když si teda vzpomenu na to, jakou učitelkou jsem chtěla být, jaký vzor učitele mám před očima? Je to učitel, který rozhodně něco dělá nebo rozhodně něco nedělá? Hodně se to pojí i s naší motivací, proč jsme do toho učitelství vlastně šli. Proč jsme do toho školství, s jakou vizí jsme tam přišli. My tady dneska budeme používat dva pojmy, to je učitelská vize a potom nějaká chtěná a nechtěná učitelská já. Já bych chtěla jenom dovysvětlit, že učitelská vize je něco opravdu jako velkého. Je to fakt jako důkladné přemýšlení a důkladná sebereflexe toho, jak to v té třídě chceme mít. To my tady rozhodně dneska nemůžeme stihnout. A chceme spíš nabídnout prostor pro přemýšlení nad tím chtěným a nechtěným učitelským já. No a začneme tím nechtěným. Takže teďka si prosím, zase vemte si papír a tušku a uděláme to teďka tak, že protože je někdy složité vlastně nahlídnout na to, čím chci být, kým se chci stát, tak začneme popisem toho, co rozhodně nechceme. Takže na ten papír si v následujícím čase napíšete, co jako učitele nechcete dělat, jací nechcete být. Použijeme na to metodu volného psaní, která funguje tak, že jakmile začne časový limit, tak položíte tušku na papír a už ji neodlepíte. Píšete všecko, co vám přijde na mysl. Když vám přijde na mysl, že nevíte, tak píšete nevím, nevím, nevím. Dáme si na to 3 minuty. Radko, chceš ještě k tomu volnému psaní něco dodat? Napadá mě, pojďme se teď nesoustředit na gramatiku, na
krasopis a podobně. Důležité je teď vlastně uvědomit si, co mi běží hlavou v tomhletom tématu a klidně si zapisovat, nevím, budu vařit tohle, ale zase pojďme to zase potom směrovat k tomu tématu. Co chci říct je, pojďme psát úplně všechno, co nám běží hlavou. Mm-hmm. Tak, OK, tak já teď spustím 3-minutový limit. A řeknu vám zase potom, až budeme u konce, takže pojďme na to, prosím, teď. 3 minuty jsou u konce, takže dopište poslední větu, slovo, myšlenku. A zase přichází prostor pro sdílení. A já nejdřív poprosím Radku, aby nám nasdílela hlavní myšlenku, která jí teďka z toho jejího psaní vyplynula, a vás ostatní poprosím taky, pojďte si to po sobě přečíst. A pokud je tam nějaká myšlenka, kterou s náma chcete sdílet, tak zase napište do chatu. Děkuju. Mě se tam hodně objevilo vlastně vzpomínání na své zkušenosti s tím, co mi třeba dělali učitelé, nebo co mi nevyhovovalo během mého studia. A to mě vlastně navedlo na ty konkrétní věci, že nechci být autoritář, nechci křičet ani vyhrožovat, nechci, aby někdo plakal v mých hodinách. Bojím se, že se o mě bude mluvit negativně, o mě jako učiteli. Mm-hmm. A nechci, aby se mě někdo bál. Mm-hmm. Mm-hmm, děkuju. Tak počkám zase, počkám jenom chvilku, jestli se nám něco objeví v chatu. Mm-hmm, děkuju, nechci být nervózní, podrážděná. Mm-hmm. Rozhodně nepřipravenost na hodiny, takže nechcete být nepřipravená. Uh-huh. Nechci si, abych se cítila méně cená díky aktivnější starší kolegyni. Mm-hmm. Nechci být nespravedlivá. Nechci zanedbávat své nejbližší na úkor cizích. Mm-hmm. Tady teď možná moc nerozumím, potřeba bych to dovysvětlit, jak se to vlastně vztahuje k té učitelské praxi, jako tuším něco, ale takže jestli se vám bude chtít, tak můžete. Nechci být učitel, ze kterého mají děti strach a který je lhostejný k problémům dětí. Nechci, aby se moje děti v hodině cítili, že jsou na to sami. Nechci děti neustále napomínat. Wow, vy jste se rozepsali, to je skvělý. Nechci být nudný, nezajímavý. Děti nechci, aby se učili na sílu, nechci, aby za tou snahu neviděli výsledek, aby počítali jako stroje podle naučeného algoritmu. Nechci používat jen příkazy, zákazy, nechci, aby na mou práci byly stížnosti, nechci být nudná paní učitelka. Radko, vystřídáš mě na chvilku to čtení. Nechci trestat, křičet, děsit, mm-hmm. ztrácet důvěru žáků, nechci, aby se žáci do třídy báli nebo netěšili. Nechci být autoritativní, zákeřná, unavená, zahlcená. Nechci nejasná pravidla, žáci se nesmí bát zeptat, nechci je nutit do práce. Tam už se objevují chtěné, já chci, aby se sami zajímali, nechci soudit podle dřívějších výsledků, každý se může zlepšit. Spousty dalších, mě teď určitě něco uniká. Nechci způsobem, kterým učím nudit sama sebe. Nechci, aby se děti báli, nudili. Nechci opomenout podstatné a učit nepodstatné. Mm-hmm. Wow, nechci být stereotypní učitel. Bojím se, že nebudu znát v češtině odpověď na otázku, k čemu mi to bude, když u některých témat sama pochybuji. Mm-hmm. Nechci být stereotypní učitel. Mě zajímalo, co to vlastně znamená tady tohle. Tak, vystresovaná, neklidná, protivná, neempatická. Tak jo, teďka bude následovat další polovina toho úkolu, který před sebou dneska máme, druhá polovina, tak se pojďme do toho pustit. My jsme si teď společně zvědomili, co nechceme, padlo tady spousta pohledů, a pojďme se teď podívat na to, kým teda chceme být, co je pro nás ten opak, ten cíl, kam směřujeme. Poprosím vás, abyste na druhou polovinu papíru napsali, jakým vyučujícím chcete být.
Může vám v tom pomoct otázka, jak chci, aby se v mých hodinách děti cítily? Jak, s čím chci, aby odcházeli? Jak chci, aby o mě přemýšleli? A zase si na to dáme 3 minuty, opět metodou volného psaní. A poprosím, jo, ještě pardon, jsem tady přečetla 2 poslední, nechtěné, já nechci být jen promítač prezentací a na úkor cizích nechci se nechat vyčerpat a pak to přinášet na své nejbližší na rodinu. Děkuju za to. A pojďme se teď teda podívat na to, kým chci být, jakým učitelem chci být. A začínám odpočítávat 3 minutky, můžete začít teď. A Haní, můžu tě poprosit, abys nám nazdílela, co jsi napsala? Ostatní potom prosím zase do chatu, kdo budete chtít, pojďte nám pozdílet, co vám z toho vyplynulo. No, mě tady, já jsem docela teď překvapená z toho, co jsem napsala úplně na konci. A že chci, aby se učili, že chci, aby se děti učili s lehkostí, ale viděli zároveň i smysl jako v nějaké dřině, že jako je něco, co vyžaduje nějaký drill a že to potom nese svoje ovoce. A zároveň, že chci, aby dělali to, co jim přijde smysluplné, co jim přijde blízké. A mám tady i téma důvěry. Že vlastně já chci, aby mě důvěřovali a zároveň já chci důvěřovat jim. A taková ještě, abych byla učitelkou, kterou baví to, co dělá, co učí. Děkuju. Už se tady objevují první sdílení v chatu, tak já budu číst. Inspirativní, takový, aby si na mě žáci za 10, 20, 30 let v dobrém vzpomněli. Respektována, umět žáky usměrnit, umět říct ne. Mít dobrý vztah s kolegy, žáky a také rodiči žáků. Chci, abych byla aktivní a pozitivně oceňovaná za svou práci, abych vedla děti správně do života, aby mě děti měly rádi a rádi mě viděli. Chci být učitel, na kterého budou děti za mnoho let s láskou vzpomínat, který toho nejen hodně naučí, ale taky hodně předá. Chci, aby děti věděly, že se na něj mohou spolehnout. Přála bych si, aby byly děti v mateřské škole rády a spokojené, abych měla dobrý pocit z toho, že jsem je něco naučila, abych jim byla přínosem, abych je dokázala zaujmout, umět je usměrnit. Chci, aby všichni mý žáci zažívali úspěch. Chci se naučit udělat klid ve třídě u mladších žáků, ale ne pomocí autority. Chci žáky smysluplně motivovat a přinést do nich alespoň kousek informace, i kdyby je můj předmět nebavil nebo nezajímal. Dobrý učitel nejen pro děti, ale i v očích jejich rodičů. Chci je nejen naučit vědomosti, ale také být dobrým člověkem a kamarádem. Já chci být učitel, nic víc, nic míň. Chtěla bych, aby se na mě rodiče a děti obraceli s důvěrou. Chtěla bych mít všechny věci a pracovní povinnosti v pořádku a měla jsem je včas. Inspirativní, přísná, ale spravedlivá, ochotná pomoci, zábavná. Chtěla bych vytvářet takové prostředí, ve které mají děti zdravé sebevědomí, zároveň měli úctu k druhým a to také ke spolužákům. Přeji si mít na konci hodiny i žáky, kterým budou muset připomínat, že začala přestávka, protože nevnímají čas, jak jsou zabraní do práce, která je baví. Mě děti inspirovat, probudit jejich přirozenou zvědavost a nasměrovat je správným směrem. Je tady toho spoustu. Empatická, klidná, věděla si vždy rady, zábavná, uměla vše pochopitelně vysvětlit, odpočatá, veselá, motivovaná, organizovaná. Moci se více věnovat dětem než papíru. Wow, a pořád to přibývá. Respektující, empatický, laskavý, motivující. Přátelské vedení, aby si děti odnesly pozitivní zážitky, poznatky s tím spojené, cítili se dobře, aby si společně užili společný čas strávený nad učivem, který bude příjemný pro mě i žáky, aby se naučili používat svou hlavu až na hranici jejich mezí a všechno pochopili. V důsledku toho nemuseli nic do mého předmětu učit a odcházeli lehcí. Tak, napsali jste toho spoustu, děkuji moc za to.
Děkuji moc i za to upřesnění ještě z toho předchozího sdílení o tom přenášení toho napětí potom mezi třeba ke své rodině nebo tak. Sešlo se nám tady toho hodně a mě k tomu napadá, že já teď učím 5. rokem a vlastně čas od času, neúplně pravidelně se přiznám, se nad tady tímhle zamýšlím. Teďka je to třeba asi po třetí už. A za tu dobu vím, že se to hodně změnilo, že pokaždé je to trošku o něčem jiném, tím, jak já sama víc prohlubuju, tím, jak se do toho učitelství zabředávám a poznávám ho víc a víc, tak jsou pro mě důležité vždycky trošku jiné věci a možná, že to, co pro mě bylo důležité na začátku, už pro mě teďka tak důležité není. Tady mně přijde důležitý zmínit, že to je přesně ten nástroj, tady tohle sepsání toho chtěného já, je nástrojem pro nás, pro naši reflexi, ne tu každodenní, kterou třeba děláme po dní nebo po týdnu, kdy učíme, ale pro ta větší období reflexe toho, že víme, kam jsme se třeba posunuli a v čem se zlepšujeme. Přepsání třeba nějakých starých vzorců, u kterých jsme si řekli, že nechceme takhle, nechceme být takovými učiteli, tak ono to nějakou dobu trvá, než se staneme tím učitelem, jakým chceme být, než začneme používat třeba jazyk, kterým chceme něčeho dosáhnout. Tak to může trvat až 3 roky, podle Michala Dubce. Takže tohle je i prostor pro nějaký well-being, o kterém bude za chvilku mluvit Radka. Druhá věc ještě, která mě u tady tohohle napadá, protože jste toho napsali opravdu spoustu a některé věci mířily na to, jaký chcete vy doopravdy být, některé věci mířily trošku spíš na to. Byly tam zmíněni i rodiče, byly tam zmíněni, aby děti vzpomínali. To je dobrý začátek. A postupem času vlastně, nebo i na tom začátku, je dobrý si skonkretizovat, co to vlastně pro nás znamená, pokud chceme být dobrou učitelkou. Na začátku to může být velmi takové, jako až abstraktní, chci být dobrá učitelka. Co to vlastně znamená dobrá učitelka pro mě? Nebo to, že chci mít ve svých hodinách kázeň. Je důležité si uvědomit a přemýšlet nad tím, co tím vlastně chci zařídit, že tam budu mít kázeň, že tam budu mít klid. Ono to možná vyzní trošku jako negativně, ale my můžeme přijít klidně na to, že chceme mít klid ve třídě, protože chceme, aby se děti učily fakt naplno a ten klid tomu vlastně pomůže. Takže to sepsání si toho chtěného já a té učitelské vize, pokud se do toho pustíte, tak získáte nástroj k tomu, abyste sami sebe navigovali a sami sebe vlastně dokázali zreflektovat v dlouhém časovém úseku a mohli se vracet pořád k něčemu, kdy jste sami k sobě někde na začátku, abyste si připomněli, jakou učitelkou jste chtěli být a jak se vám to daří. Tak, Radko. Děkuji. My se učitelské vizi hodně věnujeme v příručce pro začínající učitele. Já bych vám ji teď ráda trochu představila. Sdílím obrazovku. Tahle příručka pro začínající učitele funguje jako průvodce adaptačním obdobím začínajícího učitele, což jsou první 2 roky od nástupu do praxe. My jsme spolu s NPI, konkrétně s projektem SIPO a učitelskou platformou, napsali vlastně triádu těch takovýchhle příruček. Ty příručky vytváří prostor pro spolupráci začínajícího učitele, uvádějícího učitele a vedení školy. Naším cílem, cílem této celé práce bylo vytvořit nástroj, který by právě tu spolupráci mezi začínajícím uvádějícím učitelem a vedením školy usnadnil, protože věříme, že právě při té vzájemné spolupráci může být ten celý adaptační proces efektivní a může velmi pomoct novému učiteli zůstat v té své práci, kterou si vybral spokojený. A takhle teda ta příručka vypadá. Cílem bylo dostat vlastně do všech škol, takže i na té vaší škole, kde zrovna jste, by měla být k dispozici. A my vám ještě později ukážeme e-learning, který vlastně rozvíjí tu příručku v těch tématech, kterým se věnuje.
Teď nás čeká ještě jedna aktivita. Je to tak. Je to závěrečná aktivita, kdy zase vás poprosím, abyste se zamysleli, dáme si na to jenom kratoučký čas, třeba minutu, a potom zase vás poprosím o sdílení do chatu toho, co s náma budete chtít sdílet. Abyste se zamysleli nad tím, když jste si popsali to, jakými učiteli chcete být, tak v čem se vám to už daří? Když se zamyslíte teďka nad svojí výukou, nad tím, co se vám ve třídě děje, tak v čem se vám daří být tím chtěným učitelem nebo učitelkou? Radko, jestli nám můžeš k tomu dát nějaké příklady? Pro mě byl ze začátku i velký úspěch to, že jsem si zapamatovala jména všech dětí a že jsem je mohla oslovovat bez cedulek. Nebo že jsem zvládla dodržet čas, který jsem si naplánovala. A teď postupem času je pro mě, nebo si všímám, že se mi daří vlastně dát najevo, že vnímám všechny, že za mnou můžou přijít. A nedávno jsem se potkala se svými dvěmi žákyněmi bývalými a vlastně se ke mně hrozně hezky hlásili, což ve mně vzbudilo pocit, že na mě dobře vzpomínají. Takže to mi sedí na tu moji vizi. Tak jo, děkuju. Tak pojďte se nad tím zamyslet. Klidně, pokud už jste se zamysleli za tím, co Radka mluvila, tak už můžete sdílet do chatu jednu až tři věci, ve kterých se vám daří být, naplňovat tu svoji vizi toho chtěného učitelského já. První, tak já zase se pustím do čtení. Díky radním kruhům se mi pomaličku daří s dětmi vytvářet vztah. A děti se mě nebojí, svěřují se mi, udržujeme ve třídě kamarádskou atmosféru, dokážu s nimi mluvit respektujícím způsobem, mít pochopení pro jejich individualitu. Wow! A jak si hodinu naplánuji, tak ji realizuji. Plán a realita se příliš neodlišuje. No tak to klobouček, to zní skvěle. Neutíkám ze třídy, občas někdo z dětí i rodičů mě po opuštění školky přijdou navštívit, napíšou asi přání, nebo se ke mně hlásí v obchodě. Daří se mi přirozený respekt žáků a vytvoření prostředí bez strachu. Zatím se mi daří, aby se nebáli mi sdělovat, co je trápí. Mám prvňáčky a ti si myslím, že jsou více otevření. No jako, ráda bych vyzdvihla tady u toho tu první část. Daří se vám, že se vám svěřujou. Můžu si dovolit při výuce víc improvizovat a učit bez přípravy. Jako podivu jsem zjistil, že je to více baví. Skvělý. Tak, zatímco tady možná ještě přibydou nějaké další, tak se rozpovídáme o tom, proč nám přijde důležité se soustředit na to, co se nám daří. My, jak jsme vlastně říkali na začátku, adaptační období začínajícího učitele trvá 2 roky. A to je doba, kdy zažíváme všechno nové, učíme se. I když se cítíme vlastně po studiu připravení, tak ten střet s realitou může být dost náročný. Všechno znovu zkoušíme, děláme chyby a je to vlastně v pořádku, pokud o nich víme a bereme jako příležitost posouvat se dál. Zároveň máme zkušenost, že když se soustředíme, nebo ono se to děje, že se soustředíme hlavně na to, co se nám nedaří, na ty chyby. Já jsem to tak měla začátku, že jsem hodně vnímala to, co se mi nedaří a v čem musím přidat, tak právě to soustředění na chyby může být hodně frustrující. A aby nás nepotkalo vyhoření už takhle brzy, tak v tom je důležitý právě ten aktivní přístup a ve smyslu, že pořád vlastně se ohlížím na to, kam teda směřuju, co je ta má vize, to moje chtěné učitelské já. Zároveň, abychom nevyhořeli a neměli ambice být až moc dokonalí hned na začátku, tak je důležité rozvíjet se postupně, krok po kroku. A právě v tom může být fajn soustředit se na to, co se nám daří. Mně pomáhalo hodně si ty momenty pozitivní psát. Jak jsem říkala, z začátku to bylo opravdu drobnosti, typu už znám všechna jména dětí. Já jsem si to zapisovala a když byly
nějaké složité chvíle, kdy se mi zdálo, že všechno dělám špatně, tak jsem se vrátila k těm záznamům a uvědomila jsem si, že to tak není, že se daří ty věci naplňovat, i když po menších krocích. Jo. Že proto věříme, že je důležité se aktivně soustředit na to, co nám jde, v čem jsme dobří. Mm-hmm. A já tady dočtu ten zbytek, protože úplně mám z toho velkou radost. Postupně se mi děti otvírají, svěřují, myslím si, že se mi daří stránka empatičnosti. Učím krátce 14 dnů, potěšil mě zájem holek dodělat výrobek v dílnách od dnesného domu. Mm-hmm. Ono je můj jediný bod, aby děti měly pochopeno, nikoli naučeno, někdy splním, ale někdy nemá vůbec takový účinek, někdy dokonce opačný. Aha, tak tady bych taky potřebovala ještě dovysvětlit. Při mém příchodu mě vítají, běží ke mně, paní učitelka přišla, svěřují se mi. Starší děti se ke mně hlásí, když mě potkají. Uhum. Děti za mnou rády chodí se obejmout, svěřují se mi s novými zážitky. Zjistila jsem, že mi stačí krátká příprava než x stránkové přípravy s každým detailem. Uhum. Mám bohužel pocit, že se mi víc daří v tom, jaká nechci být, tak to mě mrzí a posílám podporu aspoň takhle. Myslím si, že by se určitě aspoň nějaká maličkost našla. Tak tady zase vidím, že děti přijdou obejmout. Ty třídě je pracovní šum, děti mi kladou doplňující otázky. Začínám pozorovat hlubší potřeby některých dětí. A od prvního dne si pamatuju všechna jména. Wow, jak to děláte? Žáci jsou více aktivnější v hodinách, snaží se mi sdělovat, co jim nejde a s čím by chtěli pomoci i žáci z Ukrajiny. V nižších ročníkách mě zdraví z druhé strany chodby. Děti mě objímají, reagují, svěřují se. A děti se těší, ptají se den předem, co budeme dělat. To jsou samé skvělé zprávy, samé skvělé momenty. A věřím, že tohle může být velmi dobrou motivací pro to vydržet, když se to právě nedaří. No, náš čas se pomalu chýlí ke konci. Kdybychom teďka byli u nás v nějakém programu, který vlastně pro začínající učitele vytváříme, tak bychom teďka společně šli k tomu, co se nám ve třídě nedaří. Ale protože webinář, pro formu webináře jsme si zvolili tady tenhle konec, zůstat u toho, co se nám teda daří. A ten zbytek už, tomu už se nevracejte, zůstaňte u toho, co se vám daří, tak. Mně přijde, že ono to tam skáče docela samo, že soustředit se na to, co se mi zase nepovedlo, ale přesně jak jsem říkala, jako když si budeme zapisovat i tady ty malinký radosti a kroky, tak uvidíme, že toho děláme spoustu a že se nám daří tu svoji vizi naplňovat. Yeah. A já bych vás teď, mně se daří všechno, to je skvělý. Já bych vás teď ráda vyzvala, jestli máte nějaké otázky, dotazy k tomuhle tématu nebo i nějaké poznámky, co vás k tomu napadlo. Během toho, co budete psát dotazy, tak já vám ještě ukážu e-learning, který, jak jsem říkala, rozšiřuje tu příručku. A zároveň vám na konci potom pošlu odkaz, kde se můžete na toho e-learningu přihlásit. Tak a já ještě rovnou zmíním, že jak Radka mluvila o tom, že příručka je vlastně dělaná pro nějakou spolupráci i na té škole přímo, tak je to spolupráce s uvádějícím učitelem, pokud ho máte, a s vedením. A zrovna třeba u té učitelské vize může být uvádějící učitel nebo kolega, kolegyně na té škole významnou pomocí v tom vlastně zkonkretizovat, co to teda znamená, to, co chcete. Co to třeba znamená být dobrý učitel, co to pro vás znamená to, aby si na vás děti vzpomněly. Co to znamená, co to v praxi, jako, jak to vypadá, když se teda děti učí a baví je to. Čím konkrétnější to bude, tím lépe se vám to potom bude naplňovat, tím lépe můžete potom volit konkrétní metody, jak tu svoji vizi v té třídě naplnit. Já jsem tady nasdílela jednu aktivitu z mnoha právě na tom e-learningu.
Já vám asi, nemá teďka asi úplně smysl procházet to celé, vždycky tady vlastně i ta aktivita je ke stažení, takže se k ní můžete vracet, můžete si ji zakládat do svého deníku. Já vám teď pošlu do chatu stránku, kde se můžete přihlásit do e-learningu. Je to dělané, tuším, na 16 hodin výuky. Jsou tam témata jako well-being, příprava na hodinu, hodnocení, komunikace s žáky a podobně. Je to materiál, který i vám samotným vlastně poskytne oporu pro to každodenní zamýšlení a poskytne vám nějaké návody na to, co v situacích dělat, nedělat, nejspíš dělat. To, co děláme dělat, tam nemáme. To, co dělat, jsou tam i nějaké potom inspirativní sdílení dalších začínajících učitelů. Takže je to hodně o tom, že na to, co se vám děje ve třídě, nejste sami. Já ještě zmíním, že to jsou teda podporující příručka. Podporou vám může být uvádějící učitel nebo učitelka, zkušenější kolegyně na vaší škole. Kdybyste stáli o to využít ještě další podporu, nebo jednoduše stojíte o to sdílet vaše učitelské začátky se skupinou podobně naladěných začínajících učitelek a učitelů, tak můžete se přihlásit k nám do programu. Najdete je na našich webových stránkách, nebo Radko, možná ještě, že poprosím, nazdílej, jmenuje se to Zauč se a je to půlroční program takového reflektivního setkání, kdy se zaměřujeme na to, co se nám děje v praxi. Tak a já už tady vidím dotazy. Ráďo, chceš ještě něco dodat, nebo už můžu jít na otázky? Já teď hledám, abych tady poslala ty webovky, takže poprosím ty otázky. Jasně. Tak, já začnu od začátku. Jak se vyhnout strachu, že jako začínající učitel něco prostě nezvládnu naučit? Vyhnout se tomu asi úplně nejde. Teď rozumím tomu správně, že nezvládnete jako naučit to učivo, které chcete naučit. Takhle to chápu teďka. Je možné, ano, děkuju. Tam je možné přemýšlet nad tím, jestli je to opravdu klíčové učivo, jestli potřebuju, aby to zvládly všechny děti, jako vlastně sama si řídit tu míru toho, co je potřeba udělat. Pokud je to doopravdy tak, že je to naprosto klíčové učivo, tak já nad tím přemýšlím tak, že já jako učitelka nemám moc někoho naučit. Nemůžu mu to dostat do toho mozku. Já mu vlastně vytvářím těm dětem příležitosti pro to, aby oni se naučili sami. Je to za mě takový přemýšlení, který je vede ke zodpovědnosti za vlastní učení. Takže v tomhle já nacházím svůj komfort, že vlastně poskytuju příležitosti, poskytuju neustále a poskytuju je různé. A pokud se k tomu učení nedojde, tak k němu může dojít klidně později. Nemusí to být zrovna teďka. A myslím si, že je to o nějaké i potom laskavosti vůči sobě samé. Jsme učitelé, ale nezvládneme úplně všecko. Mohu nějak ovlivnit kolegyni, aby chtěla být lepší učitelkou? Já si myslím, že ji můžete inspirovat tím, jak to budete dělat vy. Ale že to je všecko, co zvládnete. Mně napadá k té inspiraci i to, že může být inspirativní jak o svých hodinách a o dětech, které určitě mluvíte. Mm-hmm. Pokud budete vlastně vyprávět, že vám v té hodině je dobře, že i dětem je dobře, že jste si to užili, mm-hmm. tak by to mohlo vzbuzovat takovou přirozenou jako zvědavost, jak to teda děláte a tím už by se mohla rozpoutat nějaká debata na tohle téma. Mm-hmm. Tak, tady vidím, na naší škole nazýváme uvádějícího učitele buddy a je to boží. No, zní to tak. Takové buddy. Tak doufám, že i ta spolupráce je boží a plodná. To zní skvěle. Jak namotivovat kolegy ke spolupráci, sdílení příprav a chápání týmové práce? Začínající učitelé jsou sebevědomí a berou vše jako kritiku. Já chápu tu první část, tu druhou už ne, tak budu reagovat jenom na tu první část. Tohle je těžký oříšek, si myslím, protože mám taky kolegy, kteří vlastně učitelskou práci chápou jako velmi individuální záležitost.
A dělám to tak, že já s tím sdílením začínám. Vlastně já sdílím přípravy, já sdílím nějaké tipy a nápady a ono čas od času na to někdo zareaguje, někomu něco přijde dobré. Jde to postupně. Nemám na to žádný zase trik. Tak nevím, jestli... Dotaz nemám. Bylo to fajn. Slečna, ona má krásné vlasy. Děkuju, rostomilé změkčení u některých slov. Třeba u slova, ale to ani nevím. Děkuju moc. A e-learningový materiál, Radko, ty jsi sdílela, že jo? Sdílela jsem ještě jednu. Tak je tady. My vám to pak ještě můžeme poslat. Domluvím se s dalšími kolegyněmi, že vám můžeme tady ty odkazy poslat. Zároveň někdo se tady ptal na nějakou, na doporučení na knížku k dnešnímu tématu. Já jsem se koukala, jestli tady máme nějaké doporučené v e-learningu. Ještě to zkusím dohledat. Teď mě zrovna nic nenapadá, ale dohledám to a můžu vám to poslat současně s tou zprávou, kde se můžete připojit k tomu e-learningu. Napadá tě nějaká? Teďka taky z hlavy ne, ale já vím, že v příručce taky máme doporučenou literaturu k různým tématům. Tak já to projdu a sepíšu vám to. Tak jo, a tím jsme s otázkami u konce. Máte možná teď poslední příležitost ještě něco dodat. A každopádně my vám moc děkujeme za účast, moc děkujeme za aktivní účast sdílení vašich odpovědí, vašeho přemýšlení. Doufáme, že vám tady tenhle kousíček pomůže si učitelskou práci více užít, více najít v ní jistotu a vlastně docelovat úspěchu a docelovat toho, co v té třídě doopravdy chcete. Moc díky, že jste přišli a že jste sdíleli. A doufám, že odcházíte s tím, že víte, jak chcete učitelství dělat a že jste si jistí, že to zvládnete. Pardon. A doufám, že i víte, že kdyby bylo něco složitého, tak že na to nejste sami a že si to užijete. Děkujeme. Já děkuji také a hezký večer. Hezký večer. Naschledanou.